get some tequila. Pardon. V pohodě. Chtěla jsem říct, to je to samý. Tak je to podobný, ale je tady... Ale ty krystaly tady jsou. To mi připomíná, to bylo i v tom, takže z těch, v Starshineovi. Ty šutry tě můžou sejmout, podle mě. Počkej, to je Pandorie už. To není Pandorie, to je ještě, jak procházíš přece. Jo, to je ten meziportal. No. Meziportal, to je dementní název. To je nádherný. Ale je to tlustý, no. Tak jo. Tady to už začíná být složitější cestička. Houbičky! Tam bude hodně houbiček v Pandoře. Oh my gosh, jo, to bylo i na té fotce, no. A tam je ten portál. To bylo starší, nevím přece. Tam všude houbičky. A tamhle, ježiš, všimla jsi toho? Čeho? Tamhle je Seeker, ale napravo, nebo... Podle toho z jaký strany, ale je tam takovej ostrůvek ze sněhu, vidíš to? A jo, vidím. To je, není tam ten portál jakoby do Dina, že se takhle přesouváš? Taky jsem přemýšlela, a tady je Seeker, oh my god, utíkej! Dobrý, v pohodě, dobrý, tak. Další, oni nic neudělali, stejně. Mamou, houbičky! Seeker, oh my god, tak tohle je libový, to se mi líbí. Kamu, já jsem úplně mega, brány. Jo, jako ty brány jsou hustý. Tak mi tady ještě stačí ke štěstí, jenom blbý brány. Jsme prostě divný jen. Ale spokojeně divný. Jsem u portálu, takže... ty houby, no tak to je mega. Dobrý, tak můžeme. Počkej, v tom portálu se něco myhlo. Jo, to byl ten krystal, dobrý pohled. Pomalu vstupuju dovnitř. Taky. A načítám. Ta hudba. Jo, no. Kamo, jsem úplně napjatá. Prosím, tyjo, už konečně jdem pro ní. Ta hudba, oh my bože. Ne, animačka. Co se podělalo? Animačka. Ty Reynoci! Já toho Reynoka udělám fanart. Na toho Reynoka, to je úplně božský. To je úžasný. Okej, už vím, co udělám, co budu dneska dělat. This is Pandoria. Jo, no. To říká Green Flame. Pandoria, to jsou... balíček plný potíží. Díky Green Flame, že to píšeš tak optimisticky. O, kdo si může myslet, že tohle je krásný? Že tohle bylo krásný? To je... Oh my god, ten ostrůvek tamhle je pořád. Ty houby, no to je úžasný. A mi to vypadá jak fialová láva. To je lepší, než jsem si představovala. Jsem úplně brutálně nadšená. Mě nemůžu popsat, tak jsem nadšená. Já jsem nejvíc nadšená z těch Reynoků, upřímně. To jsem nečekala v Pandorii. To byl skvělý nápad. Tak to je... To má lidí Reynok! Wow. Screenuju jak blázen, ale to prostě nejde jinak. Až to budu screenovat z toho videa, no. Jasný, no. Ale já to... Tamhle je ostrovek s houbičkama! To je libový. To bude promazávání. To miluju. Já taky, hej. To je... Ne, to je... Reynok! Já jsem měla před dvouma narozeniny. A to je velký Reynok a malinkatej. Protože tady jsou i velikosti. No jo, je velký a za, nebo jakoby nad ním také malinkatej. Ale tamhle, hele, už jsi na takových těch kořenech? Ještě ne, mám jít po kořenech. Já nevím, ale já jsem na nich. Já jdu dolů asi. O, ta láva je hustá. No, budu tomu říkat láva, ale... Vím, že to není láva. Okej, tak jdu taky dolů. Já jsem máme jít po cestě, takže logicky máme jít normálně po té cestě, no. Ale N musela jít prostě i speciálně, chápeš? Wow. A ten kůj se sem vůbec nehodí, ten můj. No, můj taky ne, takže chill. Wow, tady by ta hudba, ježiš, to je... Já jsem úplně... Takže vlastně jediný, co tě na těch questech vadí, je, že nemůžeš mít bílinku. Jo, přesně tak, ale jako jinak je to super. Já budu mít možná chvilku i tapetu ze Suska na tom, já jsem úplně unešená. Můžeme do té vody, já to zkusím, ne, to mě zabije. Já to zkusím, ne, mám to zkusit. Pojďme na ty kořeny ještě, udělat si fotky a tak.
Wow, to je úžasný. Prý, nebuďte v Pandoře moc dlouho, je to nebezpečný. Pojďme si udělat fotky! Lenatka hraje Star Stable. Ale já si myslím, že nejsme jediný, hele. Když teda neviděla jsem nějak úžasný fotky, nepřijde mi, že by se moc lidi nějak snažilo, anebo to jenom nezveřejňuju. Což je dobře, ať to nechají pro sebe. Za to vás chválím, co to nezveřejňuje to všude. Pojď Reynuku, pojď mi dát pusínku. Jsi tak krásnej! Jo, Vaňka tady! Ježíš, to je jak Aria. Já Reynoky miluju. Ryby, co jsou placatý, mám rád. Já potřebuji nějakýho Reynoka proti sobě, abych se mohla vyfotit, jeho chce nakreslit. A teda musím říct, že teď jsem si tak vzpomněla. Jak jsem ti říkala tu fotku s tím SSO týmem, jak za sebou měli tu fialovou něco prostě na těch počítačích, tak to není ani tak podobný, nebo nepřipadá mi, že by to bylo podobný, takže... Jo, podle mě oni nějak, myslím, že měnili jakože osazenstvo týmu, takže... Na tu houbu, Upřímně nevím, jak se pracovalo, to nechci moc povídat, prostě se nebo nevím, jak to probíhalo s Pandory. Ale co vím je, že se to nějak, myslím, že měnilo, že jako mělo být nějak takhle a oh, se povedla úžasná fotka Reynoka. To jsem úplně pořešila. Oh, můj bože, tak tohle je libový. Až budeš dál pokračovat té cestě a sejdeš z těch kořin, tak mi řekni. Oh, já už jsem dole, já jsem šla po té cestě, takže já se objíždím kolem toho hlavu. Je. Jo, takže vidíš ty houby, co prskají tu. Oh, bouřka, no to je fakt super. Au, ono mi to ubližuje. Au. Ty houby? Jo. Jak? Ty jsi už vybrala, sebrala ten quest? Ne. Já jenom tady procházím. Ty jsi objela. Asi jo. No. Jo, to není Akim, to nevrčí Akim, to je bouřka venku. Víš, já se bojím. Dobrý, takže... Ježišmarja, já tady mám animačku, super. Aha, to totiž řekne, že ty houby jsou nebezpečný, když se bereš ten quest, víš? Aha. Ty mushroom jsou velký jak stromy. Tady to místo je nebezpečnější a nebezpečnější. Mi se mu nelíbí, jak ty jiskřičky padají našemu koníkovi. Aha. Že to je, it looks like if you... Time is just right, we can ride safely. Okay. No já už jsem to zjistila i bez toho. Oh, tohle je hustý. A mně se ty skřičky líbí, já nechápu, jak se to mýmu koni nemůže líbit. Ne, protože to je nebezpečný, možná protože ti to ubližuje. Pšššt, to se je jenom vedlejší nedělím, jako, efekt. Já bych se bála taky. Pouze vedlejší efekt. Okay. Oh my god, kořen, se musím. Normální hráč prostě. Au. Wow. Tady jsou prostě houby jak stromy, tam musím. Nacka, hele kořen, tam musím. Dobrý, už jsem to ale prošla. Ale omlouvám si, když uslyšíš bouřku, ale já nemůžu zavřít okno, takže to je fakt super, jak ty bouřky jak svině, tak... Tady bude N. Já už jsem prošla těma houbama. Já to je jsem hustý. Na ten kořen momentálně. Hej kámo, tam je i ostrůvek, kde je vstup do jeskyně. No já vím, jestli si toho všimla právě. Oh my god, tady ty keře vypadají jak barevný pírka, to je hustý. Jo, toho jsem si taky přetěšila. Ok, wow. Tak já jdu, já už tam jdu. Teď jsem vlezla přímo do těch jiskřiček, to je fakt super, to jsem moc nepořešila. Tak jo, už jedu dál. Mm-hmm. Počkej, do té jeskyně máme jít. No a já si právě myslím, že tam bude N. Tak, ku něco bude. Excellent. Skvělá jízda. Bravo. Bravo. Ed Pierce, do you think anything lives in here? Nevím. Já si myslím, že tam je právě Annie, jo? Nebudu chtěl lhát. Tady máme jít super scéna. Promiň. A pohled, já jsem tu scénu měla taky. To je nádherný. Jdeme dovnitř, nebo? Aha, jdu dovnitř. Jo, modrý houby, to je hustý. Tenhle keř je tak mega. Vidíš, pro každýho se našlo něco. A ten... Já mám strašně ráda houbič. A ten kůň je i namodralej, že mi prostě září jakoby modře. Tak to mě teda ne, to máš, protože máš bílýho koně. No, ale jako hustý. Poprvé v životě seš ráda za bílýho koně. O to bych úplně neřekla, ale... Rozumím. Ne, já nechci. Queste, vypadni, já fotím. Oh my god, tak tuhle fotku budu milovat. Co jsem teď udělala? Houbišky.
Oh my god, Tady jaký... Děkej, co? jaký v té jeskyni díra, jak jsou tam vidět ty hvězdičky. No tak to je A jo! mega, to je mega. Houbičky. Čekaj, mi se možná povede dobrá fotka. Oh my god, já pojedu tamhle, jak je ta džuzna. To je Jaká džuzna? To je taková vzoru džuzna s nějakým nějak kytkama, nevím. No chtěla jsem se tam podívat, nic zajímavého to není. Dobře, tak tady je to takhle zajímavý. OK, Wow. kde jsi, nebo co? Když pojedeš pořád rovně, jakoby odkud jsme přišli a pořád rovně, rovně, tak tam je takový prostě, jakoby další východ, ale je s něčím zabarikádovaný. Ale když se otočíš, tak máš úplně nádhernou mlhu a vypadá to úplně dokonale. A jo. Děkuju. Jo jo. Wow. Není... Říkala teda ty kytky, před kterýma utíkám a vypadá jak moje beďary na zádech. Okej, okay, to jsme potřebovali vědět. Já už jdu na quest, jo? Ok, já už tam jdu taky. Wow. Ten chutím jak magor. Se připadám jak jaký paparazzi, jo? Oh my god. Home is strong here, no tak to nekecej. Wow. Hold up, držte se. Ne. Aha. It's time to go. Greenflame, jsi můj první kuň. Jsi už silnej z toho mýho většího bourání, když jsem se obrala jako malá. So, we can do it. OK, právě jsem naběhla do Shadow Seekera. Co mi to udělá? To bylo těsný. Dobrý, tak jdeme, jo. Run. Dobře. Já bych neřekla, že tohle je Star Stable. Víš, jako vůbec, jak je to zpracovaný, ty jeskyně, vůbec bych netypla, že je to Star Stable. To je úplně jako musím říct, úžasný. Že ta gra... Oh, já vidím Annie! Oh, počkej, ještě ne. Oh, choudě malý! Uzi, pojď sem. Chudák, jak ona tam jako je. Jako chudák Annie? Jo. Oh, můj mám pocit, že ji stejně nezachráníme dneska, mám takový blbý tušení. Mě ji teď líto. To je někdo chycený v portálu. Zjistíme, že to třeba vůbec není Annie, ne? To jo, ale je mi ho líto. Jí líto. Annie, is that you? To se ptáme my. Takhle my mluvíme! Oh! A ne? Oh, to je ona! Oh můj bože, chudá, koukni se na ní. Neslyšela jsem tohle jméno, strašně dlouho. Proč jsi tady? You're wasting, ztrácíš svůj čas. Garnok nemůže být zastaven. Konec přichází. The end is coming. Nemůžeš přijít sem. Oh my god, to na nás mluví... Někdo mluví? Chlap. Come now, the more, the mirror. Kdo to je? Nebyl u toho portálu s tím. Asi jo. O můj bože, mě je hrozně chápeš to, že Annie tady byla takovou dobu sama. To je šílený, abych se z toho zbláznila. Já taky. Víš, že to teďka řík, vypadáš, jak kdyby jsi viděla ducha. O můj bože. Muha, on chodí, kámo, to je úplně, to není Star Stable, to je úplně... On vypadá jak Joker teďkon. Jo, no. Svůj, teď bude velká rána, velká rána. Já se bojím hodně bosky, nebudu se bát, teď mám jiný zájem. To, počkat, to Flip poslal tebe? Doufal jsem něco víc. Tak tuhle postavu bude mít hodně rád lidí, ale mě se, nevím. Já nemám ráda záporaky, takže. Jo, taky ne, oh my god, to je... Teďka, jo. Vypřipravil jsem malý překvapení. s tvým starým kámošem Garnokem. To si děláš, dětinky! Co se stane? On kouzlí, kámo. To je... Ne! Co se tu děje? To si děláš! Screenu jak o život. Ty kráso, to nemyslíš vážně. Počkejte, že Pandoria je vlastně Garnok? Ano. This is not to good! Ne. Nekecej! Musíme... Stop her, don't let her return to Jorvik. Are you fucking kidding me? No fucking way, I'm going to home! You cannot stop me! Musíme běžet. Ne, Annie! Ne, já tady nechci nechat Annie, ne!
Choudě! Oh, on tě chytají ty chapadla! Au, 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 choudě! Au! Ta hudba je hodně nepříjemná. Ta hudba je hodně, hodně, hodně nepříjemná. Oh my gosh, tak tohle je, to je blbý. Tohle je fakt blbý! Jenomže teďka Annie nezachráníme už, choudě. O nás vědí. Au. Viděla jsi, co měla ta v té ikoně, ta Annie, jak byla úplně fialová, ty oči, jo, to na té tváři. Jo, ona je úplně sežraná Pandorí. Choudě. Ona to říká, leží člověk bez koně, nebo sam... Oh, počkej, kde má koně? No. To je Concord. Tam si není. Nevím, jestli jsme se něčeho nevšimli, ale... Podíváš se pak na záznam, prosím, jestli tam neuvidíš někde. Podívám. Ty vole, předtím nejde utíct a padají tady kroupy. Já nevím, jestli to slyšíš. Jo, trošičku no, ale to nevadí. Ježíš, to se... Ten rejs je strašně těžký. Jo, no. Je to... Oh my gosh, ty chapadla. Proto tam byla ta díra, aha. Chapadla. Je to hrozně těžký ten rejs, protože je to hrozně blbě načasovaný a ono tě to prostě trefí. No, ono to není blbě načasovaný, my se máme prostě snažit. Má i malý chapadla. N? Dobře, tak N asi spadnul internet. Ale my statečně pokračujeme dále a musím říct, že jsem nadšená a dost... N to spadlo, choudě. A musím říct, že mě to dost vyděsilo, ten Garnok. A je to dost drsný. Oh my god, ale tohle je moc pěkný. Ne, dobře, fajn. Okej, už tě slyšíš? Já jsem začala ten, jo, slyším tě normálně, ale říkám, že jsem to udělala, že to musíme... Počkej, to by jako spadlo Star Stable. Ne, tobě spadnul. Mě? Ano. Tobě spadnul internet. Mhm. Au. Super. Jsem zvědavá, kde se objevím. No. Já mám tady ještě na bouřka, takže internet trošku problémy. Oh my god, běžíme po kořenech. A najednou je to tmavší tady. Jo, já to jenom dojedu, jo? Jo, až to dojedeš samozřejmě. Tady je to najednou tmavší, ta obloha, prostě ty hvězdy, úplně se to stmavilo, není to tak veselý najednou. Oh my god, 3 Reynoci. Reynoku nech mě být. Huh, dojela jsem to. Oh, já se přihlašuju. Jsem zvědavá, kde se objevím, že? Network error, ne. Takže jsme tady po nějaký době a budeme pokračovat. Oh my gosh. You can't run. Nemůžu se schovat, cože, There is no, není útěku před Garnarokem, Claudio. Neposlouchej ho. Chcem to bojet. Oh my god. We must get back to the frip into the portal. Dobrý, jdem na... Aha. Já jsem čekala jako akci, nechci být hnusná, ale jako čekala jsem, že to jako běhne, no nevadí, v pohodě. We're clear, but no longer. Musíme zpátky k ostatním. Jo, počkej, on je Garnarok i tady. Oh, no fucking way, já si právě myslím, že my ho tím přivedeme do normálního světa, nechci být jako... Nechci být nějaká jako... Jak to mám říct? Úplně mi vypadlo slovo. Pesimista, ale... Jako bojím se, že ho přivedeme jako na svět k nám, jo? Tak jsme byli nějaká akce zase. Což nebude úplně jako dobrý. Ale ty si představ, kdyby náš normální potom se o svět vypadal, že bychom tam měli všude chapadla, co mají tyhle questy. No to jo, no. Ty kráso. Rám. Ale jak to Garna... Jak Garnarok musí být obrovský. Hodně. Hodně. To je šílený. Počkej, když se zastavím a kouknu se dolů, jo, tak jsou vidět jenom chapadla, nic zajímavého. Škoda. To chtěla jako právě, že jsou vidět jenom chapadla. Teď to musí být velký jak celý svět prostě. No. To musí. Magáš. Nedivím se, že se nemůžeme schovat před tak obrovským zvířetem. Jo, dobrý, dojela jsem. Dojela jsem. Já jsem se tu sekla. Ne. A jenže mě to hnedka portuje do světa, doufám, že to nebude žádná scéna. 3 vteřiny, šup. Vteřina! Jakýme? Oh no. Stihlo to? Ne, musím znova.
Aha, já jsem to nemusela dokončit, já jsem to dojela i tak. Tak jo, tak můžeme mluvit s Frippem. OK? OK. Let's do it. What's happened? Where's Annie? No, chudák. Mi líto, on fucking mi líto. Nechceš vědět, kde je Annie. You can explain later, something is coming. Quickly, Claudia, you must close the portal. No. Usekneme mu to chapadlo, šup, jdeme na to. Now. Teď se něco pokazí, teď se něco... Já to říkala! To je v prčicích. Well, if I can't trap you in Pandaria, I guess I will have to... No. No fucking way. Ne, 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 cože? Cože? I can't move. Residence, which I shall... No, no, jdeš pryč, ty padni. Ti pryč. Flip. Magore. Nech ho, nech ho. Ne. Darko, leave this place. This Idri... Oh. You're not welcome here. No, je mi důležitější, než si dokážeš představit. I want someone to destroy the kingdom. No, Flip, go zlý. Flip, go zlý. Oh. No. Oh, to je hustý. Oh, wow, go zlý. Ne. Počkej. On to zničil. Ne, on zničil ten klíč a... A teď Angel. Jak se tam dostaneme bez klíče? Kuck, kuck, is everyone okay? Frip? Frip! Proč mi Frip tam není? Frip, Frip leží na zemi! Počkej. Ne! Ne, neříkej mi, že umře! Ne! Ne, nežije. Did I stab him? Žije, žije, žije. Soul Riders. The portal. No, ale ten klíč, že jo? No, je nemůžeme se vrátit teď. S nás. But the keystone. Bez klíče nemůžu zpátky do Pantry, jak zahraním Annie. Evergrey, seek out Evergrey. Really? Who is that? Kdo je to? Frip, Frip, somebody help him. Dear friends. What have you done this time? Will he be okay? He absorbed the full impact of Kingston destruction. No human could have survived such a force. No. However, ale on je veverka. Frip is stronger than he looks. Oh. Uf, s odpočinkem a s pravou druidskou medicínou bude v pohodě. Já se, jo, jako přece jenom to hra pro děti, že jo. No, ale kdyby to udělal člověk, tak by umřel. Ty krása, choudě. Oh, ahoj, Anne. My se vidíme. Aha. Ahoj. Ten portál, koukej na to. Ne, Annie. Ty kráso, no to mi neříkej. Wow. Kamu, Annie. Ne, já mám hrozně blbý pocit. Mně je úplně líto, jak tam chudák byla, ona byla úplně... No, bylo vidět, že už neví prostě, že už nemá jakoby tu chuť do života, nebo chápeš, co tím chci říct, že už je prostě úplně na dně. Jo, že už je úplně mrtvá, no. A z čeho žila? Ona musela něco jíst, nevím. Něco pít. Annie is still trapped in and no. No, nevím, jestli to dokáže být horší, ty jo, jako. Jako jo, no. Není klíč, není portál, není Frip. Uvidíme někde Annie ještě. Evergrey. Evergrey, mean anything to anyone? Avalon. Avalon. Dobře, tak ještě to pokračuje, ty jo, to dlouhý. Podle mě to ale uvolna skončí, si myslím. Asi jo, protože už je to hodně dlouhý, no. A wow. Ale já jsem z toho úplně nadšená, kamo, to budeš mít hodinový video. Kamo, tak to je mega. Fakt jsem nadšená, po dlouhý době udělalo se skop fakt něco pořádného a úplně wow. Ale je mi chudák, ty Annie, jak tam úplně byla na té miniatuře, tam úplně chudák. Já jsem si to hned všimla.
když jsme s ní začali mluvit, úplně líto Já mi taky, bylo. já jsem se toho taky hnedka všimla, jenom se to nějak nekomentovala. Ty vole, to já ale bych měla i v očích, tu fialovou. Já úplně až blbej pocit z těch questů, jako je to hezký, ale prostě... Jo, no prostě my to prožíváme, že jo. Někdo to prostě bude jako questy, ale já upřímně ty story questy dost prožívám, takže... Je mi trošku blbě, už jenom jak jsem viděla to ani, to je hrozný. Ona to umírá, ona je mrtvá no. Vnitřně už. Slyšel jsem o Frippově a o hrozných novinkách. Oh. Jak vám můžu pomoci, jsou rajdři. Předtím, než byl odstraněn, řekl Evergrey. Znamená tohle něco, anything to you? Nebo říkáte to něco? Zlato. Surely not him. Víš, kde ho můžeme najít? Ne, nevím. Evergrey is sort of fell... Equamseed? Exile, to nevím, co je exilet, ale zajímá mě to chviličku. Okej, okay, tak je to blázen a je nebezpečný. Exilet, on byl vyhnán do vyhnanství. No, protože je to blázen. Jediná naděje je to naše. Kdyby to, jo... jedna hodně dalekém místo, na severu. Na temném místě. Kde můžou, only čarodenice. Tam je pýma přece takový to dementní tmavý místo na severu, ne? To je úplně nahoře, v Golden no, Hills. Jo, to se to tam bude prej dole? Taky nějak to be continue, no, konec už. Wow. Jo, a ono se to říká, jistý. Že tam u toho Golden Hills, tak se to tam trošičku ta mapa mění, že se tam něco prostě děje se stromama a že to tam snad přidávají nebo tak něco. To be continued. Upřímně už mám docela radost, že je to to be continue, což je poprý, protože jako docela masakr a musím to jít střebat. Protože... Okay, no. Wow. Wow. To bylo fakt hodně podržce, takhle jste. Jako já nevím, co vám říkám, prostě jediný, co dokážu říct, je prostě wow. Úžasný, skvěle propracovaný, prostě... Wow. Upřímně, jestli jsem takhle dlouho jsem z ničeho, jako se skoro rozhodně nebyla nadšená. Jo, souhlasím. Za tu dobu, co to hraju, tak v životě mi neudělalo nic takovou větší radost, nebo prostě větší překvapení, kladný. A je mi hrozně líto TN, no. Hrozně. Ale já jsem ráda, že aspoň víme už, kde je. Víme, kde je, ale... A teď nemáme ten příběh klíči, se úplně super prostě. Vyvíjí, upřímně. Yes. Že to nebylo hnedka, že jsme zachránili, jako zase kdybychom hnedka zachránili N, co by bylo potom. No, takhle, to se ptá hodně, to se ptá hodně lidí, ale já se právě myslím, že kdyby jsme byli pak všichni, že tam bude zase nový jakoby dobrodružství a bude to zase o něčem jiným, nový příběh a bude se to dál rozvíjet. Protože ta hra nemůže takhle skončit v podstatě. No, tak my děkujeme, že jste se na tohle dívali. Pro lidi, kteří už to dělali, tyhle ty questy, tak bych byla moc ráda, kdybyste napsali názor do komentářů. Já se tady s vámi loučím. A zatím, čus! Čus!